Amigos, zde jsme Kytovi, tam jsou dalšího z 9. let's play ze hry Euro Truck Simulator 2. A já, to jsem Kačenka, která je právě teď vidět. No, takže jste viděli Kačenku a dáme se rovnou na nějaký ten náklad. Takže dáme se nabídku nákladu a máme tady největší cenu. Tedy, počkat, největší cena je co? Jo, největší cena je tohle, a to je z Bratislavy, když my jsme úplně někde jinde, ale. A tady největší cena za 600 tisíc jenom. Pecka. A to je kam? To je do Cambridge, tam jsme byli. Ne! Já jsem idiot. Pecka. No tak to je jedno. No, zvuky z her. Počkat. Musím hodně stumit. Tak, dobrý. Zvuky z her asi slyšíte dvakrát kvůli tomu, že to mám na bedny. Ale ty bedny nejsou moc slyšet, protože abych to slyšel já. Tak si to sakra dělej, ať. Abych to slyšel já, tak si to nechci dát na sluchátka kvůli tomu, že... Jak vážně? Kvůli tomu, že tady na mě lítá popcorn. No to je jedno. No já... Dobrý kino. Děkuju. A dobrý popcorn. Je. Tak. Já jsem úplně zapomněl říct. Žízen. Ten popcorn dělá hroznou žízen. Mám se vás zeptat od Kačenky, kdy jste naposledy byli v kině. Ne, mám se vás zeptat, jestli z vás někdo zná a hraje hru Arcane Legends na Androidy. Nevím, jestli je to i na Apple, na iOSy, to nevím. To je jedno, prostě kdo z vás hraje Arcane Legends, tak si ji má přidat, ona vám do komentářů napíše její nick, její jméno na té hře. A nějak si tam spojte, to už je jedno. Potřebuje spoluhráč, ano, prostě. I když já to s ní občas hraju, ale jde o to, že já jsem hrozná lama, takže... Nekecám, jsem vážně lama. No to je jedno, takže... Muflo... Řezníku. Lesbičko. Tu nic nebudu mazat, že jo? Kam se... Ježiši. Dej mi taky rovnou napít, prosím. Jako jsi hodná. Asi se to rozmyslím. Brčka, ty máme v kuchyni. Najdeš to tam? Nebudu navigovat, nahrávat. No, takže kdo z vás hraje hru Arcane Legends, tak si má... Přát Kačenku, která vám napíše do komentářů, respektive asi možná přes ten účet, přes GameKeepers.cz účet na YouTube, vám napíše do komentářů svůj nick, jak se tam jmenuje, a vy si ji přidáte, nebo ona vás si přidá, to už je jedno. Prostě se nějak přidejte navzájem a já jsem ten náklad znova položil, což je papecka. Našla jsi je? To je ideál. Já jsem nic neříkal. Já jsem poslušnej hoch. No a co to vezeme vůbec? Klády. Brčka. Klády. Vezeme to. Ježiš, ona přivez... Proč já? Jako to bude pít z té flašky, jo? Ježiš. To jsme fakt jako v kině, tyjo. Počkej, to si děláš srandu, že to tam spadne. No, známe ty tvoje schopnosti, že jo. To si dělá se mě srandu. Pane bože, to ročně ne. Ne, já teď nemůžu. Já teď nemůžu. Já vím. No to ti děkuju. No jinak mám tady kočičku. Jmenuje se Jedu, jsem ji ukázal v jednom randomogu, ale... Mám nevím, no možná ve dvou. Jo, polož mi to sam. Ale, ne, ale několikrát z vás lidí mi psalo, že... Několikrát.
Několik lidí z vás mi psalo, že mám ukázat kočky v random vlogu, takže... Ukážeš? Nebo? Ne. Ne. Ještě ne. Tak pojď až na konci možná, nebo v půlce. Prostě nějak to uvidíte, doufám teda. Když tak bych to ukázal ještě v nějakém třeba vlogu zvlášť, nebo nějakém random vlogu, to je jedno. Nebo fotky, no, to jsem líný, to jsem vkládal, protože mi to nějak blbne. Dejme popcorn. No ale krm... Ježiš, tak mě můžeš krmit, ne? To je fakt prase. Hm, jako. Já nebudu. Ale, to skončilo na kalhotech. Hm, chtěl bych se vás zeptat, jaký popcorn máte nejradši. Sladkej. Za mě to je asi sejrovej. Sladkej. Sejrovej. Sladkej. Sejrovej. No. A. Ty jsi mi dala do pusy vlas. Děkuju ti. Mhm. No to je jedno. A ježiši, ty jsi mi poslintala mobil. Jo. Se koukej. No. To si děláš srandu, ne? Dáme brčko. Dáme brko. To je pitoma. Cože? Dáme brko. Žejsku dáme brko. No, takže tak, no. Už jak vidíte, tak dneska bude veselo. Protože Kačenka je... Aha, no. Moje milovaná přítelkyně. No, co by to bylo jiný. No, jinak, dneska je 25. Že jo? Jo, dneska je 25. A včera měl výročí, jeden můj spolužák byl s jeho holkou 4 měsíce a hrozně moc jim to přeju a pokud se dívá na tohle video, tak bych mu chtěl popřát všechno nejlepší. A jako co my? No, tak my jsme taky nějaký ten pátek spolu, že jo. No, jsme spolu 2 roky, v 17. to bylo 2 roky, takže před týdnem, takže to máme jakoby o týden s tím kámošem. Jinak na té střední už několik lidí prostě ví, že natáčím let's play kvůli tomu, že prostě se to nějak prokeclo, že hlavně, ano, drbny, ale hlavně kvůli tomu, že vlastně jeden, nebo jeden, prostě ty lidi, kteří se mnou chodili na základku, tuším, že 4 lidi, nebo vlastně 5 i se Srnečkem, to tam vlastně nějak prokecli, prostě to tam furt nějak mi říkali, jakože Mikey to a Gamekeepers a takovýhle to, takže se tam nějak prokeslo, takže celá třída ví, že natáčím Let's Play se Srnečkem, natáčíme. Takže máme další fanoušku, ale to nevadí. Ježiši, jak to pokutá? Když jsem nejel rychle. Já se soustředil. No to dělám vždycky, že jo. No to je jedno, asi přemýšlím, já vždycky, když upravuju video, tak tam jakoby na tom mikráku přidávám třeba 3 decibely na to, v tom, v Sony Vegasu to upravuju ještě ten, asi to z toho mikráku, ale přemýšlím, že tam asi nebudu dál kvůli tomu, že se tady furt smějím. Takže by to bylo pro vás jako nějaká bomba do uší. Bomba. La bomba. Ne, proč? No tak si ji vem, že aspoň to budeš vidět. Ano, nemůžeš ukázat Jerika. Děkuju ti. Nekoukat. Oni tě vůbec neviděli. Vůbec tě neviděli. No takže vlastně dneska poprvé. Je pátek. Takže, no dneska poprvé a ještě to bude několikrát to ještě bude. Dneska poprvé vidíte Kačenku a několikrát to ještě uvidíte určitě, protože to určitě není poprvý. Chceš ještě udělat mě sama nějaký challenge, já jsem moc nechce. Dobře, to obráceně, ale do prdele! Aha, asi vracíš, že ne, ale to je jenom poškození 5%, jenom. Tak si jdej na stůl, ne? No pořádně s tím bouchně, to tam je slyšet. Počkat, ale já nevím, kde je tady nejbližší město, že jo? Ale to je... Jo, tak děkuji, že jsme nalila.
Ne. Děkuju. Dobrý no, tak já tam zase můžu dát ten tram už vůbec tyjo do toho města, kde jsem přijel. Ne, tak to je pohoda. Já pojedu do toho nejbližšího, což je ten Stuart nebo Stuttgart, nebo co to je. Ježiši, nech si kci na koledu. Vlastně za chvilku jsou Vánoce. Jak se těšíte na Vánoce? Co dostanete? Hodně dárku. Ne, jo, já myslím, že už mi bereš tu jednu tutu. Jo, co dostanete na Vánoce, co si přejete nejvíc na Vánoce, co dostanete, co si myslíte, že nedostanete? To nevadí, musíte držet v sobě. Já nevím, ale vy tu kočku asi nevidíte. Ne, nevidíte. Vy to vidíte asi zhruba nějak možná podsaď. A tu kočku bych jsem viděl, já jsem si ten pláč mohl rovnou pro... Cože? Minus 2 miliony? No ježiš, ale jak to? Vždyť jsem před tím, ježiš, to je debilní. No, kačenka nemá ráda, když jsem zprostý, tak teď musím být poslušný. Takže, jo, takže po mně, za každý zprostý slovo na mě bude lítat popcorn. Bereš? Ale jenom jeden kus popcornu, ne celá miska. No dobrý jako. To se rozdívá, no. No to je jedno. Takže co dostanete na Vánoce, co se nejvíc přejete, já vlastně jsem už jakoby dárek dostal. Neříkej to. Neříkej to. Vy to vlastně uvidíte, já to dneska ještě musím dotočit ten, nebo doufám, že to dotočím dneska. Zase asi s kačenkou, ano. No, takže já to dneska musím ještě dotočit to video, protože je to takový, jakoby dá se říct složitější, ale je to takový úplně normální video, ale je to trošku složitější, protože jsem v ten den už na to neměl. Já jsem teď nic neřekl, jo. Byla to mrzká popcornem, tyho jsem tam nástroj, který byl po mně chtěl hodit. No to je jedno, takže jsem, takže jsem to nestihl v ten den, jakoby co jsem natáčel ten, i tu jednu část toho videa, jsem to nestihl dotočit, protože jsem se musel učit zase, a takže to dneska, doufám, že dneska nebo o víkendu to budu dotáčet, takže doufám, že se mi to nějak podaří. Jo, kačeka na mě kejve, že to je pravda. Tak dobrý. Tak jo. No. Já bych vám tak rád ukázal tu kočku, Jerika. Mobil. Mám malou svém mobil, ale ptá se mě, jestli ho podám prostě. To není normální. Asi se budeme léčit. Spolu. No dobře, no, tak teď máte na obrazovce fotku kocoura. A no. A, no jasně. A ještě vám musím vyfotit druhou kočku, což se jmenuje Lily. A je to holka, je to... Ježiši, jak jsem... Modrá britská. Je to tak, že jo? No asi jo, to je jedno. Cože? No je, no, já si nepamatuju ten název. On je kříženec... Jo, jinak dostala super čuper nový obal na mobil. A mě prostě pořád nepřicházejí moje obaly. už mám objednaný, asi 3 obaly. Z Číny, z Hongkongu, z Číny, z Deal Extremu, nevím, jestli to někdo znáte, dx.com, dealextreme.com. Je to něco jako eBay, ale eBay jde o to, že eBay je vlastně takový, jakoby naše aukro. A Deal Extreme je takový jako, prostě takový online obchod, jako u nás, nevím co. Jako kdybyste u nás nakupovali po netu hadry. Já nevím, jak k čemu to přirovná, ale počkáme, my jsme se mohli vyspat. Ještě 2 hodiny, to je pecka. No, takže, tak mám objednaný 2 obaly. Na jednom je vzor, tuším, že Kanady, na druhém je Ameriky. Americká vlajka, to mám vyteď, akorát, ježiš, ona ta kapka na tom mobilu zaschla. No děkuju, ne, počkej! To jsem nechtěla. Děkuju.
No to je jedno. No takže, vidíš to tam nebo ne? No jasně, steč to dolů ještě. Pod svém mobilu třeba. Jo, tady jsou... Co je takový ten červený? Co je taková ta červená vlajka a je tam takový ten bílej kříž? Tož... Ne. Červená vlajka a bílej kříž veprostřed. Švýcarsko. No tak teď jsme na hranicích Švýcarska. Kde jsem tě neměl, tak... Tak jsem úplně někde jinde. No, takže... Tak jsem před Švýcarskem, ano. No, takže... Já počkej, teď se musím soustředit, protože musím věc proti... Ne, doha, je další pokuta. Jsem do ní nenaboural. No, to je jedno. No, co jsem to zase říkal? No, takže Deal Extreme je... Nebo to je eBay, je takový naše... Český Aukro. Já sice Aukro věřím, ale nevěřím tomu eBay. Jako sice na to nejsou... Co je? Sice na to nejsou na tom eBay, nejsou na to nějaký jakože špatný recenze to celkově, ale... Co je? Ježiš, ona bydlí Boua. No, sice na to nejsou nějaký špatný recenze, akorát jde o to, že vlastně... Nevím, jakože moc tomu nevěřím, ale radši bych se věci objednával z toho Deal Extremu. Sice teď asi už měsíc a půl čekám na ty nový obaly, ale... Ale... Jako je to lepší. Ale jinak jako zatím všechno úplně v pohodě. Přišel ten, jak jsem vám ukazoval v jednom randovogu, ten obal, který mám teď. Tak ten mám taky, tyjo, jak dlouho mám. No možná tak 2 měsíce, možná měsíc, nevím, to je úplně jedno, ale došel mi asi do 2 týdnů max. Cože, ježiš, další radar, ty vole. Cože? No dobrý, ale to je z Česka, že jo, to je z Aukra. No. Já to mám z Číny, že jo. Z Číny. No to je jedno, prostě jde o to, že to hrozně dlouho trvá. Někdy to trvá hrozně dlouho a někdy to trvá hrozně krátce. No a ještě jsem chtěl říct, že jak jsem říkal ještě v jednom na novogu, že ten mobil, že asi budu reklamovat, kvůli tomu, že vlastně jsem... Ne, kvůli tomu, že vlastně mi tam bylo to nabíjení a tohle, tak pořád mi to nepomohlo. Prostě pořád mi nějaký kabel, nějaký nabíječky nabíjejí úplně debilně, takže možná to asi nejspíš budu reklamovat, sice nezajdlo, protože se mi vůbec nechce. A na Vánoce určitě nový mobil nedostanu, takže... Cože? Co jsi říkala? Jo, ještě aby jo, tak to děkuju. Pššt! To ještě neví. A oni to asi stejně neslyšejí, to je jedno. No, takže na Vánoce nový mobil asi nedostanu, takže nejspíš půjdu na reklamaci, sice nevím, jaký budu mít takový záložní mobil, ale to se nějak vychytá, to bude nějak v klidu. Co? Já v chillu, přesně tak. No do prdela! A v pohodě? Něco mi nestalo? Já jsem skočil, to je takový skokánek, já jsem skočil. Ježiš. Ale to bylo omylem. To bylo nečekaný, že jo, to bylo nucený, ale tak to uznej, když letíš s duchem, tak musíš říct prostě sprostý slovo. Co je? No teď málem zase jsem naboural, že jo. Ty jo, to řízení mi jde nějak líbí, když tady seš. Ještě jsem zatím ani jednou pořádně nenaboural. No a jednou do těch svodidel. Ty jo, to jsem se divil jako. Ne, nemám opravdu na 2 miliony, já jsem v mínusu 2 miliony, že jo. Ty jo, já jsem si uvědomil, že bychom možná mohli fakt jakože šetřit kvůli tomu, kde je další benzínka. Doha je tak daleko. To nebylo zprostý slovo. Ježiši, no tak to budu usínat, no tak to bude pecka. Tak to je úžasný, takže budu bourat. Jako bych neboural už teď dost. Fakt pecka. Chceš mi na popcorn? Ach jo. Dobrý, mám za sebe na teplákách. Máš ho vyfocenýho? Jo. Děkuju. Jsi hodná. No, takže... Takže ty obaly ne a nepřijít, takže prostě nevím. A ten mobil asi budu teda reklamovat, no. A dostanu starou šunku, ano, přesně tak, takže na tom. Ale já jsem si vlastně, já jsem myslel, že to pomůže a pomohlo. Na chvilku to pomohlo.
to tovární nastavení, jak jsem si udělal, ale prostě najednou prostě to zase nefunguje, tak já nevím. No, je to divný. Je to takový... takový divný, no. Jo! No jasný. Teď jsem čet na Samsung Money, kterou vím od jednoho jistýho člověka. No, vím tam, no vím tam, teda, kterou jsem objevil od jednomu jistému člověku, a je tam napsáno, že má být, v lednu má být S5, má to být celý z hliníku, že jo, jo, z hliníku, a má to, be, má to mít 8 jader, má to být 8 jader, takže úplně největší pecka. Já jsem si říkal, že si počkám na další rok na Vánoce, protože se nám bude prodlužovat s mou vlastním mobilem. A že tam jsou vždycky nějaký jakože akční nabídky, nebo akční nabídky, jakože nějaký slevy a tak dále. Takže si počkám prostě na to, až bude, jakože až bude ta S5, a že bych si ji když tak potom koupil. Ježiš, pokud já zajízdu proti směru. Že bych si ji potom když tak koupil, no ale ona, ježiš, auto, já jsem to nevšim. A že ono, ta S5 má být v lednu, takže fakt nevím, jakože jak to udělám, jestli si ji koupím, nebo jako jestli počkám do další Vánoce. To je zase otázka, že by mohla uvidět už S6. Ale to je, jestli se mi už bude chtít dělat S6. Jo, že jí slevně, jo. Prodejnost. No jasný, takže to stavují jako ceny. Stavují ceny S4 kvůli prodejnosti, že čekali, že se jim to víc, že se jí bude víc prodávat, ale neprodávalo. A neprodává. Takže S4 jde dolů, ale bude S5, takže S4 se neplánuje kupovat. Už jenom kvůli tomu, že vlastně... To nevězno byl se, že? Ale tak třeba jo. No, už jenom kvůli tomu, že vlastně... Ale to nebyl ten důvod. Už jenom kvůli tomu, že vlastně stahují ty ceny a bude ta S5. Takže nevím. Sice to nevyužiju, ale to prostě... Je to libový. Prostě mi se to hrozně líbí. Prostě Samsung je pro mě nejlepší. Když tak mi napíšete do komentářů, já vím, že teď tam budou asi hejty jak blázen, kvůli tomu, že mám rád Samsunga, kvůli tomu, že tvrdím, že to je lepší než Apple, pro mě je, a lepší než iPhone, samozřejmě. No jasně, no. No jenže třeba jeden určitý člověk to nedokáže pochopit, že? Jakej asi? Ne. No. No jeden jistý člověk to prostě nedokáže doháje proti směru, dobrý. Jeden jistý člověk to prostě nedokáže pochopit kvůli tomu, že prostě se furt zastává, jako je dobrý, jako když řeknu, že prostě Apple je prostý slovo. A já nevím, jestli tam se slyšet. Aha. No to je jedno, tak ten zvuk, když tak zesílu, když tam mluví kačenka. No, když tak říkal, že ty iPhony ji přijdou jako takový elegantní mobily a že jsou spíš pro ty jakože spíš bohatší a tak dále. No to jo, no, tak zase je to lepší než Apple, že? Než iPhony. Pro mě. No, takže prostě... Co? Ne, ještě ne, tomu stonu se dostanu. Vydrž, tak připomeň, prosím, potom. No, já to zase zapomenu, že? No, takže... pro mě je lepší Samsung než Apple, už jenom kvůli tomu, že vlastně Apple už od... Asi říct od pradávna, už prostě jakože od... Od jeho začátku prostě už mi to přišlo prostě hrozně drahý, jako dvakrát dražší než normální mobily. Sice teď jakože si není na cenu co stěžovat, kvůli tomu, že vlastně, že Samsung už se pomalu vyrovnává ceně Apple, nebo iPhoneu, ale jde o to, že taky ta výkonnost i toho, jak toho Apple, tak i toho Samsungu je prostě nahoru, jo. Sice neříkám, že jakože iPhony jsou úplný...
jak to říct, ne, jak to říct slušně. Úplný šuntky, úplný šuntky, ale jakože já bych jako si úplně koupil už jenom kvůli té ceně. Poměrce na výkon mi přijde lepší Samsung, takhle to řeknu. No jasně. No jinak spíš tyho bych se do toho ještě zamotal. Takže prostě ukončím to tak, že poměrce na výkon mi přijde lepší Samsung, tečka. A i vzhledem je to přijde lepší, prostě celkové. A s tím souvisí, že jsme byli teď vlastně, ježí, kdy to bylo, tyjo, ve středu, minulý pátek, tak asi jo. No to je jedno, že minulý pátek, což bylo 18. že vlastně jsme byli na Andělu, no prostě nový Smíchov, a tam vlastně byla teď nově prodejna. Nově otevřená prodejna Samsungu a byl tam tyjo fronta, nevím jak dlouho, a bylo tam několik lidí prostě v té frontě. A já nevím ani co tam jakože, prvním 50 lidem něco rozdávali, že když si koupí Note 3, tak tomu něco zadarmo, ale nejsem si jistý, jestli to byly ty hodinky. To je jedno, ale vím, že to bylo prostě prvním 50 lidem něco, že buď slevnili, nebo jim dávali zadarmo. Že když si koupí jenom strojku, nebo prostě něco, jakože buď slevili, nebo tak něco prvním 50 lidem, což jakože se mi docela líbilo, ale já jsem si, že když jsme stáli tu frontu, tak by stejně za prvý bych si tam nic nekoupil, protože jsem zrovna u sebe neměl peníze a stejně bych na to neměl peníze celkově. A to za prvý a za druhý bych jakoby, co bych si tam kupoval, že mají tam jedině nějaký foťáky, ale ty jakože to ne. No, ťasy tam mají dobrý, ty mají hodně dobrý. Že se mi líbí, že jsou takový elegantní a takový hezký prostě mi přijdou. Ale nevím, jakože asi bych si tam nic nekoupil. Prostě za prvý mi připadalo zbytečný čekat tu frontu, když jakože potom bych to jakoby stejně ani nevyužil to čekání té fronty. A potom jsme se tam stejně vrátili vlastně, když už tu prodejnu otevřeli. No jasně, no. Říkám, když už tu prodejnu otevřeli. No takže nově otevřená prodejna na Samsungu, na Andělu novém, v obchodním centru novém Smíchově, na novém Smíchově. A mají to, fakt, mají tam prý Wi-Fi, takže kdo nemá mobilní data, tak šup tam. takže nové já si to furt pletu, já mám prostě furt z toho chutí. Ne! Víš, když je tak Apple, že? iPhone jsou jenom mobily od Apple. No, prostě nově otevřená prodejna Samsungu na Andělu v obchodním centru novém Smíchově. A jakože vypadá to tam fakt jakože docela hezky, vypadá to tam hezky, je tam, mají tam Note 3, mají tam S3, mají tam Samsung Mega, prostě výrobky Samsungu, no, takový ty novější spíš. A jakože ty Note se mi taky připadá hezký, že jakože, sice trošičku, jo, sice trošičku dražší, kvůli tomu, že vlastně se tam platí docela i za tu značku, ale jakože ten výkon nebyl nějaký extra toho notebooku za tu cenu, třeba, já nevím, Noťas, který stál 20 000, tam, nevím, měl nějaký i5ky a něco ještě, nějakou slabší grafiku, a vemte si, že třeba když dáte 20 000 do Noťasu a třeba koupíte si třeba HPčko nebo Lenovo nebo něco takového, tak za to máte třeba možná i v některých případech i7, to nevím, a lepší grafiku. Takže tam se i trošičku splatí za tu značku, ale, no jasně, no, ale, no tak zase u HPčka, no to je jedno. No takže prostě, bylo to tam hezký. A měli jsme tablety a k tomu bych navázal na to, že vlastně teď, Jak to říct? No prostě Kačenka bych si chtěla koupit na Vánoce Samsung Tab 3, že jo? Je to Samsung Tab 3, je to prostě tablet. Cože? Samsung Tab 3 7? No jasně, no. Samsung Tab 3, který má uhlopříčku 7 palců. Ježiš, tak tady musím zpomalit. A
a ptá se, já bych tomu došel, a ptá se, jestli s tím má někdo zkušenosti, jestli to z vás někdo má, jestli třeba někdo nemá ten tablet a jak jste s tím spokojeni, jestli třeba není lepší nějak, nevím, jakože v praxi nebo tak něco do ruky, prostě lepší ta Tab 2, jestli to prostě nějak neto. Nebo nějaký, ježiš, koukni, kdo mi volá. Brčka. No, takže ptá se, jestli... Zabila bych ti, mámu. No, takže se ptá, jestli s tím má někdo zkušenosti, děkuju. Jestli s tím má... jestli s tím má někdo zkušenosti. Naboril jsem kvůli tobě. Jestli s tím má někdo zkušenosti, jestli jste s tím spokojení a jestli... Děkuji, že mi tady zasláníš. A jestli vám to nějak vyhovuje nebo nevyhovuje, naopak, co byste tomu vytkli, co byste dali jako přednost, co se vám na tom líbí a tak dále. No a koukám, že celý díl jsme fakt prokecali a má to nějak půl hodiny, přes půl hodiny a pojedeme ještě nějakých možná 3 minutky. Takže dobrý, docela jsme to zvládli. Toto je. Ježiši. No, dobrý, takže tím bych to asi uzavřel, prostě Samsung, ještě se chci k tomu vrátit, že vlastně poměr cena výkon mi Samsung přijde lepší, ale zase nezavřu úplně Apple, musím přiznat, že třeba ten iPhone 5C, ten se mi docela líbí, ten jakože je dobrý to, že vlastně udělali takový ty varianty levnější a že ten výkon taky není zrovna nějaký slabý, ale to a tohle, ale nevím, jakože asi prostě za mě bych si asi iPhone a celkově něco o Apple nekoupil. Možná třeba nějaký tablet, anebo iPad. To je jediný, co bych asi možná o něčem takovým uvažoval. Ježiš, nemusí. Pardon, omlouvám. No, takže... To bych tím asi uzavřel a my už vlastně za chvilku dojedeme, takže to bude paráda. A dneska, jak jsem říkal, bych chtěl dotočit to jedno video, který mám roztočený, který mám vlastně už z části upravený, ale jde o to, že mi vlastně tam chybí ještě to, co dneska budu dotáčet a vy to možná uvidíte, možná to uvidíte o víkendu, nejspíše, doufám teda, trošičku s větším zpožděním, protože už to je díl, co jsem si to koupil, ale to je jedno, nebo spíš, co jsem to dostal, ale... chtěl bych to už dneska nebo po případě zítra třeba nějak dotočit. Takže tak. Jak to? No, já jsem jí řekla, že prej nemusí kopovat ty rovníky. No. No a? No. A ona, že toho nerozumí. Cože? Co nerozumí na tom, že nemá kupovat rovníky? Čemu nerozumí na tom, že nemá kupovat rovníky? Ježiš. No to je jedno. No takže možná uvidíte i moji maminku. Ale o tom pochybuji, že už je to... tě fakt zabiju, tyjo. Nemám tě rád. Pecka. No to je jedno, stejně už za chvilku dojedeme, takže tam budeme za chvilku, takže... A proč si vlastně po mně hodila ten popcorn, nic prostě já jsem neřek. Tady se v téhle si domácnosti se prostě jen tak házejí popcorny na zem. Po člověcích? Po lidech. No a chtěl bych se ještě rychle vyjádřit k tomu, že vlastně teď pátek, vlastně dneska má vyjít Minecraft 1.7, ale já mám jeden díl předtočený Minecraftu. A takže ten díl z 1.7, jak jsem říkal, že budu začínat novou sérii na Minecraft 1.7, tak to bude novej bude... No prostě ten let's play na ten Minecraft 1.7, na tu novou sérii uvidíte asi až teda za... Jakoby od tohle úterý, co bude za týden. Takže tak, doufám, že jsem to řekl nějak srozumitelně, doufám, že jste to nějak pochopili. No, teď nebudu zastavovat. No ale dostal jsem pokutu a co, jako to mi nevadí. Ještě počkej, nevím, kam mám zajet, jo, tady dobrý. No a my už jsme tady na místě, takže paráda, ale asi tam nezajedu. Na to parkovní místo, kde mám nechat ten náklad. Takže to bych možná mohl, ale kašlu na to. Hele, zakázka splněná obstojně, krása. Ale budeme mít jenom 40 tisíc. A nový level, kámo, konečně. No, co si dáme? Dáme si...
ekologickou jízdu. Ne, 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 dám si křehký náklad, dám si křehký náklad, tak. Dobrý, takže já už bych se s náma rozloučil, Kačenka taky, doufám. Jo! takže pokud se vám video líbilo, pokud byste chtěli ještě víc videí s Kačenkou, tak bohnete lajkem. Takže chtějte a chcete. A pokud byste chtěli být... Ne, já se odvojezdím na ten druhý účet. No to je jedno, to nevadí. Takže máte tady takhle, jak vypadá můj druhý účet. Bože, naprdala. No to je jedno, takže mě se to zdálo divný, že mám level 37. 23 teda. To je jedno, takže už se sám loučím. Hodit lajkem, dejte odběr a sdílejte. Adios.